just once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time. Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude o vaření. Ještě než se vrhnu na vaření, tak většinou doplňuji zásoby a krátím si ten čas, který trávím v té kuchyni, takže doplním, co potřebuju a potom se vrhnu na to vaření. Nejdřív vám ukážu recept na moji oblíbenou polívku. Nejprve si na másle osmahnu cibulku, a pak si nakrájím na plátky žampiony a přidám tam mletý kmín a majoránku a nechám to osmahnout. Takhle vlastně vypadá ten základ té polívky. No a potom si na kostičky nakrájím zeleninu, mrkev, celer a brambory. Pak je dám vlastně do hrnce, zaliju vodou a nechám je vařit. A samozřejmě osolím a nechám vařit do měka. No a teď se můžeme vrhnout na druhý recept a to je kuřecí paštika. Prvně si na másle osmahnu cibulku a pak nakrájím očištěná játra. Já je teda máčím i ve vodě, takže už jsou takové naružovělá. Ale prostě jsem takhle zvyklá, že ještě namočím do vody a mám takový pocit, že jsou očištěná. No a pak ty játra nechám smažit, až se úplně zatáhnou a zhnědnou a pak je nechám chvíličku odstát a pak je rozmixuju. Játra dělám na dva způsoby. Buď dám hodně másla, abych to potom nemusela dolívat smetanou. A nebo právě, tady se mi podařilo, i když jsem dala dost másla, že se mi to vsáklo do té játry, takže jsem tam potom stejně musela tu smetanu nalít. Takže jsem vlastně dolívala do mixéru smetanu. Ale pokud máte fakt hodně kvalitní mixer, tak vám to asi rozmixuje i takhle bez šťávy. Ale můj mixer zase tak výkonný není, takže asi vždycky tam musím dopomoc buď hodně másla, anebo tam dolívám smetanu. S tou smetanou to v té ledničce vydrží tak týden, bez té smetany tak 2 týdny, ale u nás se toho fakt jako rychle spotřebuje. No a takhle už vypadá ta výsledná játrová paštika a polívka. Další recept je na svatomartinskou kachnu. V minulém videu jsem dělala kachní stehna, ale tohle je celá kachna, takže se dělá déle. Kachnu jsem si celou očistila,
musíte ji osolit ze všech stran a do všech záhybů, fakt tou solí nešetřit. Potom ji okmínuju, podliju, přiložím druhý pekáč a dám to na 3 hodiny na 120 stupňů péct. A pak po těch 3 hodinách zvýším teplotu na 150 stupňů a dám to péct na hodinu, ona je potom ta kachna tak do zlatova. No a až po té hodině si vezmu výpek z té kachny a zředím ho vlastně do půlky toho hrnečku s medem. A tím potřu celou kachnu, vlastně ji poliju tady touhletou směsí a dám do trouby na 20 až 30 minut na 180 stupňů. Pak už je tak krásně do zlatova a je hotová. Pak si začnu připravovat zelí a knedlík. Já teda to zelí už kupuju, je to v kyselém nálevu a potom tam vlívám ten medový výpek, takže to je potom takové kyselo-sladké a je to fakt dobré. No a knedlík dělám klasicky. A tak to už vypadá ta kachna s tím zelím a je to fakt dobré. A jako poslední vám chci ukázat recept na skořicové šneky, který jste mohli vidět v předešlém videu, ale tentokrát vám chci ukázat celý proces. Takže budete potřebovat 200 ml mléka, 1 droždí, 70 g cukru, 450 g mouky, máslo, skořici, 1 vejce, hnědý cukr, který vlastně budete potřebovat, až když už je těsto hotové, vlastně na tu náplň. Prvně si trošku nahřejeme mléko, a pak to vlažné mléko nalijeme do misy, kde rozdrolíme droždí a dám tam 2 lžice cukru a nechám to chvilku kynout. Do toho kvásku pak dám zbytek cukru, mouku, 1 lžici rozpuštěného másla, lžičku soli a ohnětu to a nechám to tak 2 hodiny kynout. No a potom si to těsto rozválím, pomážu si to máslem, posypu cukrem a skořicí a pak to vlastně zaroluju a udělám kolečka a pak to dám do pekáče. Buď to potírám vajíčkem anebo máslem, je lepší asi to vajíčko, protože s tím máslem to docela tvrdne, to potom to hotové těsto, takže je lepší použít to vajíčko. No a dávám to do trouby na 180 stupňů na těch 20 minut. Ale pozor hlídat, protože někdy se mi stane, že je to rychleji upečené a někdy to třeba je i 25 minut. Takže od těch 20 minut to hlídat. Děkuji, že jste se dívali na dnešní video a uvidíme se u příštího, kdy už bude vánoční úklid. Mějte se krásně a ahoj.